Ve směru nemocnice Motol bude projíždět vlak, který cestující nepřepravuje. Nevstupujte prosím na bezpečnostní pás. A train that is not carrying any passengers will pass through in the direction of Nemocnice Motol. Please stay behind the safety line. Vážení cestující, vlaková souprava ve směru Nemocnice Motol zde končí. Nenastupujte do soupravy, nevstupujte na bezpečnostní pás. Nevstupujte prosím na bezpečnostní pás. A train that is not carrying any passengers will pass through in the direction of Nemocnice Motol. Please stay behind the safety line. Yes, sir.